V pohodě, uhříváme. Dneska to bude fajn. Jaký máš pocit ze dneška? Teď jsem byl čura, tak. A jaký to bylo? Super. Já jdu pro pivo. A tady jsem si vzal excelentní nějaký. Vzal jsem řízky. Tady jsou. Jo, schovaný takhle, schovaný. No jo, řízečky. Čím jiným. Jejda. Jej. Konstrukční chybáci. Hej, kámo, to není možný. Co je? Dvě piva a už se mi motá hlava. Hej, Jakube? Tam byly řízky. Jsem si dal, kámo, docela dost. Ty vokal, jsme dali všechny. Nevím. Ty vole. Kuba ho hudnal, no. Marty double, ne? Hej, počkej. Já jde dotočil, ne? Dobrý, tak děkuju. Sice takovej. Ale tady... Kuba, nemáš jíze, dneska nebude vlastně vůbec pít. Nikdo ještě nepodepsal papíry, tak retoč radši. 20. století prostě, to je jako hodně, hodně zásadní. Hodně rare. Rare ne, ale hodně zásadní. Dvě hoďky, já budu skvělý. Já jak se to pouští? Máš ale... to podle mě zapojený v elektrice. Teď to je vypojený, tyhle, ty to nevidíš. No, no, cinka, hejo! 300 tisíc panáků. Hej, ono to cinká, ale není to zapojený. Hejo, daleko, počkej, to dáme někde tam. Tamhle byla zala. Mám tam milion ten půl. Já právě myslím, že to je Emma, a oni mi říkali. V pohodě, uhříváme. Já myslím, že holky chodí ve dvou na hajzle. Jo, protože bez čuráka se nevyhčí, že jo? Ale jako jenom když tam je jako víc těch. Víc jako toalet nebo tak, a ne, že jako... No, jsi tam byl. Radku. A jsme doma. Fuj, to má jak čaj, ty vole. A dá se to. Jo. Ale dělej, Marti. Hej, Marti, ale nemusíš se namykat. Jenom decentně, neboj. Pořádně, co decentně, podle hrnce. Krakonož 12. Co čumíš, ty čuráku? Hej, ty docela šiláš. Ne, ještě ne. No ty šiláš celou dobu. No, mám něco s očima dneska. Dobrobí lisa. Dobrobí list. Jo, Bobkový, Bob. Hej, já se zabiju, přísám Bohu. Ještě před 12. Na karbas, jestli jsi mě znal. Narkotikal. No ty jsi jas. Já jdu na karbas. Hej. Ale Kláre, jste blbni. Hej! Tady pokračuje ta hacienda. Chill. Strana, malou, hezkou. Já to spálo. Já jsem malý. Já nemám rád chlebičky. Ty to nevyhodíš, že jo? Vezmu a nabídnu, že jo? Tobě. Chtěli bychom popřát. Hodně štěstí, hodně zdraví. Hodně fanoušků v novém roce 2019 pro RMovie. Samotným RMovie přejeme hodně subscribers do nového roku. Ale hovno. 100 tisíc. 100 tisíc. Hranice 100 tisíc. Přejeme jedno. Koho máš rád? Kelina. Mě snad máš rád. Tebe taky. Je mi tady ženu, tak si potřebuju hrát. Ej, tá mi za vlasy říká mi, co mám rád. Ej, a když ví, že ráno zmizí, stejně večer posíláme kisy z náš FaceTime. Ej, já tě mám rád, ale jako kamaráda. Mám flash, mám flash, mám flash. Prskavku! Já chci prskavku! Tohle zhodlo! Zapalolo, volavolo, vaď! Ty už asi jsou, no. Pořadatel! Pořadatel. A vyhláskuj to! P-O-R-A-D-A-T-L. Datel. Datel. Můžu spět? Ahoj! Šťastný nové! O, tak to bych si dala, o. Narodil se klub, byl to asi. Klub.
a jeho slova. Rozaj půl kluky je zás a znova. Počkej, byla fakt nasraná. Já vím, že byla nasraná. Tak si klekni a řekni pro mě, Aďo. Já jsem se pomluvil. Kuba tam chcel, bez se v tom nemá. To je v pohodě. Kuba tady chcel, jo? To miluju, to miluju. Mám úplně nejradši Kubovej chcánky. Moje oblíbená příchuť. Bramboráku. Já ti dám takovýho bramboráku, že budeš koukat. To jsem říkal jemu. Píš na love. Flexím si tady, víš? Jak před palátkem. Hla se mu zdá nějaký pěkný erotický sny. To víš, jo. Ale... Co to ještě zbylo? Tady je docela profesionálně vínium. Ježišmarja. Je, je. Já to radši vyprostím tady z té jedničky, protože to by tam nedělalo dobrotu. Tady Napoleon, Brandy. Už, tak už to mačka. Pičo, ne. Chceme ještě pobavit se, tyhle. To na mě dechlo hodně nebezpečně, to bych nedopadl dneska vůbec. Božkov, tradiční. Tak to je jasná tradice, že jo, toho bych se ani nedotknul, ale... Fuj. Tak tady z toho už nemám rád třeba od 15, jako. Prosecco. Tak toho už tady jsou otevřený třeba 5 lahví. Koštovačka. Aha, zahřeje. Nic špatného, ale úplně tomu neholdu. No ale tady to, tohle. A ty krávo. No tak když jsi zdal taky jedno, tak já... Je to dobrý, mana. Je to skvělý, doporučuji, dej tak si, to, dej tak si. Tak to dej dopředu. Ale dones tak ale dopředu. Já jsem tě tady chtěl nechat, aby ti tady aspoň něco zbylo. Dones to dopředu. Dobře. Ale ty... Jo, vydal pusu, viděl jsem. A byla hezká, ne, Kubo, co děli byla? Takový mám nejradši. Jdu domů. Jak jdu domů? No. Normálně jsem se sebral. Zbalil jsem se a jedu do prdele. Přesně, ale ještě musím najít svoji peněženku, jakoby na půl. Já musím kameru fakt dozejít a opatrně, nerozbíjí. Já, to je tvoje. No je moje, no. A proč já bych ji rozbil? No, já ti věřím. Řekni tady něco k zakončení. Myslel jsem ráno, že mi někdo ukradl tenisky, ale já nejsem mě odešel domů, byl tak ožralý, nemohl najít svoji druhou botu, jak si vzal moje. Zmrt. Čurák. No ty vole. Kukut. Dal bych si diesel.